Viď? Co, dovolili jsme to dědovi? Filipku, tlačíš? Natlač, udělej bobek. Řekni, nerozumím česky. Rozumím česky, řekni. Rozumím, ty mě učíš hlouposti, dědo. Rozumím česky, řekni. Rozumím, dědo, česky. A dobře česky? Tak udělej bobek. Řekni, já nebudu dělat bobek, já budu dělat šišku. Viď? Co? Děláme šišku, ne? Přece nejsme žádný malý kluci, viď? Co říkáš? Řekni, dědo, nech si toho. Zavřeme dědovi asi dveře, viď? Řekni dědovi, my nemáme novináře rádi. Viď? Novináři jsou zlí, viď? Tak, dědo, hýbaj pryč, my tady zavíráme, končíme. Konec natáčení. Ještě vteřinku, prosím, ještě vteřinku. Hýbajte, nebo vás pošleme policii, dědo, hýbaj.